Máme rozhovor tady. Michale, tak ty jsi jeden ze služebně nejstarších slávistů v tuhletu chvíli, zažil si tady spoustu sezon, tak jak hodnotíš tu právě skončenou? Tak musíme ji hodnotit velmi pozitivně, protože jsme vyhráli titul, obhájili jsme ho a jsme hodně šťastní, že to takhle dopadlo. Byla to náročná sezona, dlouhá, přerušená vlastně tím pauzou, tím koronavirem, ale naštěstí nám to možná i trošku pomohlo, takže jsme rádi, že to takhle dopadlo a že jsme dneska, jenom, že dneska můžeme slavit, i když jsme to třeba nevyhráli. Vy jste slavili jste vlastně úplně stejným stylem jako loni poslední zápas se Spartou, tak jaký byl konkrétně tenhle ten zápas? Derby je vždycky vyhecovaný, vždycky vlastně hodně, hodně tvrdý. Je to určitě vyhecovaný zápas, ale my jsme věděli, že už máme jistý titul a chtěli jsme hrát jako hlavně jako v přehradě fotbalově, ne nějakým bojem, aby to nebylo zbytečně agresivní. A to se nám celkem dařilo, jenom škoda, že jsme nevyužili nějaké šance, které jsme měli, takže to je škoda určitě. Jaký budou teďka oslavy, jaký bude volno, než se tým znova sejde? Tak volno začíná asi dnešním dnem, takže dneska to můžeme pořádně oslavit a doufám, že to bude povedené ty oslavy a užijeme si to a připravíme se potom na novou sezónu. Jak náročný byl ten závěr sezóny, kdy jste hráli vlastně tím anglickým způsobem dva zápasy za týden? Tak byl hodně náročný, ale měli jsme široký kádr, takže trenér to občas i protočil a kluci to zvládali, sice přišly nějaké zranění na závěr, ale vždycky jsme se postavili jeden za druhého a pomohli jsme si v těch důležitých momentech, takže jsme rádi, že jsme to zvládli takhle.